Speciální komando zachraňuje amerického vědce. Boj na život a na smrt pod morskou hladinou. Ocelový žraloci. V pondělí. Co může způsobit jediná prasklina? Letecká katastrofa, která zastavila vývoj letectví. Zajímavý britský seriál Katastrofy na Primě. Hvězdná porota Dagmar Čárová, Petr Oliva a Roman Horký. A samozřejmě Otakar Brousek mladší. Karuze Show. Na Primě. Bolí vás v krku. Je to čím dál horší? Jak dlouho to bude trvat? Když vás bolí v krku, užívejte Septolete. 5 složek pomůže od bolesti a ochrání před následnou infekcí. Septolete. Útočí-li mikroby, odpovězte protiútokem.